Japonské herní studio, které můžeme znát jako tvůrce známého zombie survival hororu Resident Evil, akčního hack and slash Devil May Cry nebo soubojové arkády Street Fighter. Mezi další hry Capcomu se řadí Mega Man, Dead Rising a nesmíme zapomenout ani na sérii Monster Hunter, která se tento rok kromě nového dílu dočkala i filmové adaptace. Capcom fanoušky neustále zásobuje novými tituly, blížící se vydání 8. dílu již zmíněné série Resident Evil to jenom potvrzuje. Dnes se podíváme na to, jak tato společnost vznikla a kam se dostala. Zakladatelem firmy je Japonec Kenzo Tsushimoto. Narodil se roku 1940 ve městě Nara jako syn kováře. Po dokončení základní školy v roce 1956 jeho otec zemřel. Kvůli nedostatku peněz musel Kenzo spojit studium na střední škole a práci. V roce 1960 dostudoval a našel si novou práci v biznisu jeho strýčka, kterým byl prodej jídla. Současně však i studoval účetnictví. Ve svých 22 letech se osamostatnil a později si jako nezávislý prodejce v roce 1966 založil v japonské metropoli Osace obchod se sladkostmi. V té době už byl na světě jeho dvouletý syn Haruhiro. Jako manažer ale selhal a topil se v dluzích. Na nohy se postavil až v roce 1968, kdy začal prodávat stroje na výrobu cukrové vaty. Dosáhl úspěchu a rozšířil svůj prodej do dalších částí Japonska. Jednoho dne byl svěřen prodej herních automatů Pachinko, které se prodávaly raketovou rychlostí a Kenzo byl přesvědčen o velkém potenciálu herního průmyslu. Upustil od prodeje sladkostí a v roce 1974 založil firmu IPM, později nesoucí název IREM, která se zaměřovala právě na prodej herních automatů. Mezitím se Kenzovi narodil jeho mladší syn Ryozo, který v budoucnu sehraje velkou roli v jedné ze sérií Capcomu. Roku 1979 založil další firmu, IRM. Později byla také přejmenována, tentokrát nesla nový název Sanbi. Právě pod vlajkou Sanbi Tsushimoto vyráběl hru společnosti Taito Space Invaders, která v 80. letech sklízela obrovský úspěch. Ten ale postupem času klesal, až klesl na minimum. V důsledku toho byl Tsushimoto vytlačen z jeho první firmy IREM a konečně 11. června 1983 byla založena právě firma Capcom. Původně fungovala jako prodejní firma pro Sanbi a Kenzo obsadil místo zástupce ředitele. Jeho syn, Haruhiro, také pracoval, avšak jen na poloviční úvazek kvůli studiu na vysoké škole. Pouhý měsíc od svého vzniku Capcom vydal svoji první oficiální arkádovou hru jménem Little League. Později stejného roku vyšla další, Fever Chance. Kenzo dalšího roku obrátil svoji pozornost na software. První videohrou z dílny Capcomu se stala hra Vulgus. Následovaly tituly 1942, Commando a Ghosts and Goblins. Capcom také expandoval do USA. Pobočka vznikla v Kalifornii a výrazně zvýšila prodeje v západní části světa.
V prosinci 1985 udělal Capcom další významný krok. Začal vydávat hry pro systém Nintendo Entertainment System. První hrou pro konzoly byly předělané verze her 1942, Ghost and Goblins a Commando. Rok 1987 byl doslova průlomový. Byly totiž vydány dvě hry, které uvedly dvě z nejznámějších sérií Capcomu. Street Fighter a Mega Man. První zmíněný byl vytvořen pro herní automat, zatímco Mega Man byla hra pro Nintendo. Mega Man 2 se dočkal vydání o rok později. V tuto dobu Haruhiro dokončil vysokou školu a začal v Capcomu pracovat na plný úvazek. V roce 1988 vyšla arkádová hra Bionic Commando, která se stala velmi kontroverzní. V Japonsku totiž vyšla pod názvem Top Secret Hitler's Resurrection. Jak už jste mohli uhodnout, ve hře se hráči potýkali s nacisty i samotným Hitlerem. Dokonce byla součástí svastika. V Severní Americe tohle nestrpěli a hra tak byla upravena na méně ofenzivní verzi. Svastika byla nahrazena logem Albatrose, nacistům se říkalo Bats a Hitlerovi Master. Následujícího roku 1989 nastal další důležitý proces. Sanby se sloučilo s Capcomem a tím vznikla jednotná firma. Také byla zřízena kancelář ve Velké Británii. Roku 1991 Capcom koupil firmu Unica, která byla, ano, uhodli jste správně, přejmenována na Captron a nadále fungovala jako vedlejší pomocná firma. K tomu Capcom vydal hororovou hru na náměty stejnojmenného filmu Sweet Home, ve které se hráči protloukali proklatým panstvím a bojovali s duchy a jinými nadpřirozenými věcmi. Kromě toho vyšla i do té doby nejúspěšnější hra Capcomu, Street Fighter 2. Celkově tento skvost prodal přes 200 000 automatů a více než 15 milionů kopií na Nintendo. Street Fighter 2 mnohonásobně překonal svého předchůdce a nasměroval sérii k hvězdnému úspěchu. Capcom se rozhodl svůj prodej expandovat ještě více. V roce 1993 založil další pobočku, tentokrát v Hongkongu. Urychlil se tím prodej v Číně a jihovýchodní Asii. Zároveň byla otevřena arkáda ve městě Niigata. Tam si lidé mohli zahrát například zmíněného Street Fightera na herním automatu. V roce 1994 se tvorba Capcomu přesunula do dalšího odvětví. Tentokrát to byla kinematografie. Premiéru dostali hned dva filmy, oba se stejnou tématikou. Prvním snímkem byl animovaný Street Fighter 2, tím druhým se stal hraný film Street Fighter The Last Fight. Společnost se rozšířila i stavebnicky. V Mie, jednom z krajů Japonska, bylo zkonstruováno ústředí Ueno a hlavní kancelář se v Osace přesunula na nové místo. Capcom roku 1995 zaznamenal další úspěch. V televizi se začal vysílat animovaný seriál Street Fighter. V roce 1996 to přišlo. Ptáte se co? Start jedné z nejoblíbenějších herních sérií vůbec. Shinji Mikami, hlavní designér firmy, vždy hořel obrovskou vášní pro horor. Po třech letech ve společnosti mu bylo nabídnuto režírovat novou hororovou hru, která měla být pokračováním Sweet Home z roku 1989. Mikami nabídku s nadšením přijal. První půl rok na hře pracoval sám. Hra měla být opravdu velmi podobná Sweet Home. Z tohohle nápadu ale sešlo. Vznikl samostatný titul Biohazard. Chvíli se dokonce přemýšlelo o kooperační střílečce. Od toho bylo ale rychle upuštěno. Mikami se rozhodl zakomponovat statickou kameru, jako tomu bylo ve hře Alone in the Dark, kterou se nechal inspirovat. Nebyli použiti ani duchové, náhradou byli ikoničtí zombíci. Hra už měla vyjít, ale Capcom se setkal s problémy v USA.
jedna hra na operačním systému DOS už název Biohazard totiž měla. V New Yorku navíc existovala stejnojmenná punková skupina. Capcom se tak rozhodl název změnit a po vydání v roce 1996 se hra v západních zemích jmenovala Resident Evil. Ve východní části světa zůstalo originální jméno Biohazard. Následoval velký úspěch. Bylo prodáno přes 5 milionů kopií a hra se stala jedním z nejúspěšnějších titulů na první PlayStation. Po vydání hry navíc začal ve společnosti pracovat Kenzův mladší syn Ryozo. Po úspěchu Resident Evil se i hned začalo pracovat na druhém díle. Objevily se však neshody mezi producentem Mikamim a režisérem Kamiou. Ve vývoji nebyl řád a stával se z ní chaos. Proto byl přizván profesionální scénarista Noboru Sugira, kterému se finálně dílo vůbec, ale vůbec nelíbilo. Začalo se na novo a vydání se tak odsunulo na rok 1998. Sugira také Mikamimu rozmluvil původní myšlenku, aby byl druhý díl zároveň tím posledním. Ten svolil a byl napsán otevřený konec. Hra vyšla 21. ledna 1998, sklídila obrovský úspěch a prodala přes 5 milionů kopií. V té době už byl venku Street Fighter 3, který se oproti minulému dílu zas tak nepovedl a po roku vydání ani zdaleka neporazil druhý díl Resident Evil. Capcom byl úspěchem Resident Evil 2 tak motivován, že založil 3 týmy, aby vývoj nových dílů urychlil. Hideki Kamiya, který pracoval na třetím díle, počítal s tím, že vývoj zabere zhruba 3 roky. V tom ale přišlo oznámení PlayStationu 2. Celý projekt byl zrušen, protože vydávat hru na původní PlayStation, když už v té době byl na světě druhý, by byla hloupost. Na scénu přišla improvizace. Tým Shinjiho Mikami, který pracoval na spin-offu, byl nucen narychlo přepsat scénář a také přejmenovat na Resident Evil 3 Nemesis. Po dokončení v roce 1999 ji hned vydali, stihli to před vydáním PlayStationu 2 a hra se nakonec dočkala velkého úspěchu, přičemž prodala kolem 3 milionů kopií. Mezitím se stala ještě jedna zajímavá událost. Německá společnost Constantin Film v roce 1997 koupila práva na Resident Evil a chystal se film. Scénáristou byl Alan McElroy, který dobře vyobrazil akci, horor a brutalitu, jaký lidé znali ze hry. Problém však spočíval v tom, že ani nezmínil Umbrella Corporation nebo Stars. Film se plánoval více nezávislý. Děj by se točil okolo speciální jednotky, vyslané zachránit vědce. Její součástí byly nám známé postavy Jill Valentine, Chris Redfield, Barry Burton a další. Tato myšlenka byla nakonec zamítnuta a na scénu přišel nový scénárista, George Romero. Toho si filmaři vybrali, protože Romero byl tvůrcem traileru na Resident Evil 2, vydaného v roce 1998. Ten se velmi zalíbil Konstantinu a smlouva byla na světě. Romero čerpal informace na scénář velice zajímavě. Své sekretářce zadal, aby si zahrála Resident Evil 1 a zapisovala poznámky. Hlavními postavami byl Chris Redfield a Jill Valentine. Romero napsal dokonce 6 verzí scénáře, že by? Ne, Romerova verze byla také odmítnuta. V té době byl už venku Resident Evil 2 a tak studio nechtělo dělat film o prvním dílu. O film se ještě v roce 2000 pokusil Jamie Blanks. Tato verze měla být věrná hře. Do třetice všeho dobrého, říkáte si? Bohužel, vás zklameme. I tato verze byla zrušena. Mezitím byla založena firma Flagship, která se zabývala tvorbou scénářů do her. Capcom nezahalel ani s hrami na nový PlayStation 2. Prvním vydaným titulem na nástupce konzole byla Onimusha, vydaná v lednu 2001. Hra zaznamenala úspěch přes milion prodaných kopií, stala se tak
první hrou na PS2, které se to povedlo. Série Resident Evil po několika vedlejších hrách začala upadat. Důvodem byla převážně repetitivnost. Capcom se tak rozhodl pro další plnohodnotné pokračování. Změnou byla kamera z třetí osoby, protože statická se už nehodila. Vývojem se ale Resident Evil 4 až nezdravě vzdálil od svých předchůdců. V tom se ozval Shinji Mikami a přesvědčil Kamiu, aby od vývoje odstoupil. Kamiya tak učinil, ale nechtěl projekt zahodit. Scénář byl přepsán, hlavní protagonista pojmenován Dante a tak vznikl titul Devil May Cry. Hru si fanoušci zamilovali a prodal se přes 2 miliony kopií. Po úspěchu Devil May Cry následoval ještě titul Phoenix Wright na konzoli Game Boy Advance. V roce 2002 se navíc začal vysílat animovaný seriál na náměty Megamana. O třech neschválených pokusech o film Resident Evil jsme se již zmiňovali. Ale co ten čtvrtý? Ano, slyšíte správně. Ke konci roku 2000 Paul Anderson, režisér úspěšné adaptace Mortal Kombat z roku 1995, spatřil v Resident Evil potenciál a napsal scénář Undead, který byl rip-offem hry. Studio Constantine Film se scénář zamlouval a tak dali filmu zelenou. Anderson ale ohlásil, že jeho adaptace nebude mít žádné vazby s hrami. Film nakonec vyšel v roce 2002 a vydělal kolem 100 milionů dolarů. Moc dobré ohlasy ale nesklidil. Capcom si také roku 2002 založil pomocnou firmu v Evropě, CE Europe, ve Velké Británii. O rok později následovala CEG Interactive Entertainment v Německu. V roce 2003 vyšlo pokračování Devil May Cry. Druhý díl se znovu točí okolo Danteho. Tentokrát máme za úkol zastavit muže jménem Arius před vyvoláním démona Argosaxe. Ačkoliv se vyskytly nějaké negativní ohlasy, hra byla stále úspěšná a prodala 3 miliony kopií. O rok později vyšlo další pokračování. Tentokrát se ale jednalo o film Resident Evil a to s názvem Apocalypse. Snímek dosáhl zhruba stejné popularity jako první díl. Jako kdyby to Capcomu nestačilo, byla vytvořena další hra, která nastartovala dnes již světoznámou sérii Monster Hunter. První díl vyšel v březnu 2004 a prodal bezmála 2 miliony kopií. Touto dobou to bylo už 6 let od posledního hlavního dílu Resident Evil. Bylo na čase vydat díl nový. Tak dlouho to původně trvat nemělo. Vývoj začal už v roce 1999, ale 4 verze hry byly zrušeny a vždy se muselo začínat znovu. Ve finální verzi se Capcom více zaměřil na akci, takže byla odstraněna statická kamera a gameplay byl tedy rychlejší. Resident Evil 4 vyšel 11. ledna 2005 a zaznamenal zatím největší úspěch série. Hra prodala neuvěřitelných 10 milionů kopií a tohle zdaleka nebyl konec. Měsíc po vydání Resident Evil 4 přišlo totiž Devil May Cry 3. Tentokrát se jednalo o prequel prvního dílu. Ve hře můžeme vidět i mladší verzi Danteho a jeho bratra Virgila. Hra se dočkala lepších ohlasů než poslední díl a popravdě se stala prozatím nejúspěšnější hrou série. Prodala se necelých 5 milionů kopií. V červenci stejného roku byla vydána další hra, Sengoku Basara. Pro svou inovativnost dosáhla úspěchu v asijských zemích. Například v Americe ale působila absurdně a tak byla vytvořena upravená verze pro západnější státy s názvem Devil Kings. Na trh se v roce 2005 dostal druhý přírůstek do rodiny Xbox a Capcom toho náležitě využil. Uvedl hru s názvem Dead Rising, dnes již lidem dobře známou. Originální open world zombie řežba se stala oblíbenou pro svou myšlenku a vtipnou atmosféru. Hra prodala přes milion kopií, což bylo na novou konzoli opravdu dost.
O pár měsíců později úspěch prodloužil další titul Lost Planet. Hra se točila okolo doby ledové na planetě EDN-3. Hráči se tak potýkali jak s mrazem, tak i s mimozemšťany, kteří chtěli planetu kolonizovat. Lost Planet zaznamenal velmi podobné prodeje jako právě Dead Rising. PlayStation Portable v roce 2007 ohlásil enormní úspěch hry Monster Hunter Freedom 2. Prodala se přes 1 000 000 kusů. Tímto dílem začal na sérii jako producent pracovat Kenzův syn Ryozo Tsushimoto. V roce 2007 byl také natočen další film do série Resident Evil s názvem Extinction. Zisky činily přes 147 milionů dolarů. Další film, Resident Evil The Generation, byl prvním plně animovaným snímkem v sérii. Poté nastala změna v samotné firmě. Kenzo Tsushimoto byl jmenován předsedou a výkonným ředitelem, zatímco jeho syn Haruhiro zasedl na křeslo jakožto prezident a provozní ředitel. Roku 2008 po 11-leté pauze od arkády Street Fighter 3 přišel čtvrtý díl. Oblíbená bojovka prodala 2 miliony kopií a pozdější 3D verze přidala další milion. Úspěch přilákal i filmová studia a o rok později vyšel film s názvem Street Fighter The Legend of Chun-Li. Zároveň byl vydán první titul na zařízení Nokia a iPhone, byl jim Resident Evil The Generation. Ano, hra byla pojmenovaná stejně jako loňský animovaný film. Ani nové Devil May Cry na sebe nenechalo čekat. Čtvrtý díl vyšel 31. ledna 2008 a poprvé v něm vyobrazen Nero, syn Virgila, posedlý nad přirozenými schopnostmi, který napříč hrou hledá svého strýce Danteho. Finančně hra překonala předchozí díl a prodala víc než 5 milionů kopií. V roce 2000 měl Capcom naplno. Kromě zmíněného Street Fighter filmu se začal vysílat seriál Sengoku Basara a třetí díl Monster Hunter překonal 1 000 000 prodejů. Dále byl po dlouhém vývoji vydán Resident Evil 5. Stal se prvním dílem v sérii, který byl co-op. Dalo se hrát buď online nebo s kamarády pomocí split screenu. Hra prodala astronomických 13 milionů kopií a dodnes je nejprodávanějším kouskem série. Mezitím vyšlo Dead Rising 2, které bylo plodem spolupráce Capcomu a kanadského studia Blue Castle Games. Hra s úspěchem prodala přes 4 miliony kopií. Prvním titulem Capcomu na konzoli Xbox One bylo již třetí rozšíření rodiny Dead Rising. V roce 2013 se s úspěchem stal první hrou na tuto konzoli, která dosáhla 1 000 000 prodaných kopií. Policie Osaky navíc použila postavy ze série Sengoku Basara pro svou kampaň. Následujícího roku 2010, kromě distribuce Resident Evil 4 na iPady, Capcom zavítal i do sociálnějších zákoutí. Hra Smurfs Village neboli Šmouli vesnice na systémy iPhone se stala nejstahovanějším titulem v 62 zemích světa. Kdo by si nechtěl postavit vesničku našich oblíbených modrých kamarádů, že? Další úspěch evidovala hra Monster Hunter Freedom 3. Prodala přes 4 miliony kopií a stala se nejrychleji prodávanou hrou na PlayStation Portable. Super Street Fighter 4 3D, vydaný v dubnu 2011, prodal přes 1 000 000 kopií a stal se první tak úspěšnou hrou na Nintendo 3DS. Stejného roku přišel i nový díl do série Zabijáka příšer Monster Hunter 3 Ultimate. Byl první hrou na Nintendo 3DS od Capcomu, která v Japonsku prodala 1 000 000 kopií. Také byla jedna z vedlejších firm Capcom Interactive přejmenována na Beeline Interactive. Pobočka byla zřízena v Japonsku a zaměřovala se na mobilní hry. Společnost zároveň navázala spolupráci s firmou New Media, která začala hry Capcomu lokalizovat do angličtiny. S pomocí další firmy polské Qlog se postupně hry dostaly na více platform. Další start série, tentokrát Dragon's Dogma, začal v květnu 2012. Ve hře máme za úkol porazit draka Grigory. Tohle hack and slash RPG prodalo zhruba 1 000 000 kopií.
ani filmová studia nezahálela. V roce 2012 jsme se dočkali hned 3 filmů. Jako první přišla adaptace Phoenix Wright a další díl Resident Evil s názvem Retribution vydělal 240 milionů dolarů. Po úspěchu Degeneration se filmaři rozhodli pro další animovaný snímek Resident Evil Damnation. Aby toho nebylo málo, tak vyšel i Resident Evil 6. Koncept byl vytvořen už v roce 2009. Plný vývoj začal rok později v roce 2010. Na hře pracovalo přes 600 zaměstnanců, kteří hru vytvořili za 2 roky. Dne 2. října 2012 hra vyšla a obdržela v celku dobré hodnocení. Prodalo se víc než 11 milionů kopií. To je dost. V roce 2013 navíc vyšlo nové Devil May Cry. Hra se odehrávala v paralelním vesmíru. Dante zde má černé vlasy a lore je oproti hlavní sérii lehce pozměněn. Po vydání se prodalo necelých 5 milionů kopií. Tento díl by se tak dal úspěchem přirovnat k Devil May Cry 3. S obrovskou popularitou však přišly i problémy. Společnost Koei Tecmo Games údajně v roce 2014 porušila patent na ochranu kontentu a Capcom podal žalobu. Soud rozhodl ku prospěchu právě Capcomu a Koei musel zaplatit kompenzaci 1 340 000 dolarů. V roce 2015 vyšel Monster Hunter 4 Ultimate a jako první hra série prodal 1 000 000 kopií ve světě. Když započítáme i prodeje v Japonsku, dostaneme 3 miliony. V lednu 2016 bylo otevřené nové vývojové centrum v Osace. Pamatujete si Beeline Interactive? Tato společnost byla přejmenovaná znovu, tentokrát na Capcom Mobile. O pár měsíců později policie Osaky využívá postavy z Monster Hunter na svou kampaň s cílem informovat občany o zločinu. Ten stejný rok zároveň vyšlo pokračování Dead Rising s číslovkou 4. Hra se nepodařila tolik jako předchozí díly. Hodnocení bylo spíše smíšené a prodalo se sotva 1 milion kopií. Později v lednu 2017 vyšel 7. díl Resident Evil s přízviskem Biohazard. Tak se série originálně jmenovala v Japonsku. V tomto díle byla poprvé využita kamera z první osoby. Důvodem byla hororová atmosféra. Hra se tak od posledních 2 dílů, které byly spíše akční, lišila. V 7. díle představen nový protagonista Ethan Winters, který hledá svou ženu Miu v podezřelém domě a postupně odhaluje jeho tajemství. Hra podporuje i PlayStation VR. Prodalo se kolem 9 milionů kopií a lidé chválou nešetřili. K tomu přišel i další animovaný snímek Resident Evil Vendetta, který se ale velké popularity nedočkal. My ho však doporučujeme zhlédnout. Další díl Monster Hunter byl doslova přelomový. World totiž v roce 2018 celosvětově prodal přes 16 milionů kopií a stal se tak nejprodávanější hrou v historii Capcomu. Zároveň byl i nominován na hru roku a dokonce vyhrál ocenění jakožto nejlepší RPG roku 2018. Policie s kampaněmi nepřestala, tentokrát byla vybrána postava Megamana jako bojovníka proti kyberzločinu. Capcom šíří oznámení o možných pracích na remake verzích starších her. Street Fighter v roce 2018 dostává dosud nejnovější díl speciální edici k 30. výročí série. O rok později se dočkává i eSport ligy, kde hráči mohou změřit své síly na profesionální úrovni a nesmíme zapomenout ani na policii, která použila postavy ze Street Fighter ve své kampani. V roce 2019 se Capcom rozhodl využít úspěchu posledního Monster Hunter a tak byla vydána expanse s názvem Iceborne. Novinkou byla ledová mapa a nová monstra. Následujícího roku 2019 Capcom své sliby dodržel a vyšel Resident Evil 2 Remake. Jak to ale bylo s vývojem? Producent Yoshiaki Hirabayashi už v roce 2015 oznámil práce na remakeu
ale bližších informací jsme se dočkali až na E3 v roce 2018, kde jsme dostali trailer a ukázku gameplaye. Remake byl zamýšlen moderněji provedený a tak byly upraveny i některé modely postav. Například Leonovi byly odebrány původně přidané nárameníky, aby šel rozeznat originální oblek. Ze stejných důvodů byly odstraněny i rudé šaty Aidy Wong. Náhradou byl kabát se slunečními brýlemi. Hra také měla působit více děsivě než akčně a vyvolávat tak klaustrofobické pocity. Využit byl stejný engine jako u Resident Evil 7, což Capcomu dovolilo zmodernizovat gameplay. Vytvořit kultovní zombíky opravdu děsivě byl oříšek, ale povedlo se. Zároveň byly odstraněny pevné úhly kamer a aby více vynikaly jumpscary a strašidelná atmosféra, tvůrci nepřátelé často schovávali za rohy místnosti, špatné osvětlení nebo kouř. Tímto byl pozměněn i zvukový design, protože by nedávalo smysl, aby zvuk šel pouze z jednoho pevně daného bodu. Obličeje postav byly vytvořeny z motion tracking technologií, neboli skenování pohybů reálných herců. Hra se nakonec dočkala vydání 25. ledna 2019. Resident Evil 2 Remake se dočkal obrovského úspěchu. Originál z roku 1998 za rok hravě překonal a prodal přes 5 milionů kopií. V roce 2019 vyšel kromě zmíněného remakeu i další hit. Devil May Cry 5 byl vpuštěn do světa 8. března. Ve hře se král démonů Urizen snaží zničit svět lidí a trojice bojovníků ho musí zastavit. Hra se klasicky točí okolo Danteho, ale i Nera a nového protagonisty jménem V. Hra šla do vývoje už v roce 2014. První spekulace se ale objevily až v lednu 2016, kdy Hideaki Itsuno na Twitteru oznámil, že se pracuje na novém projektu, ale že nemůže podat bližší informace, když byly v březnu zveřejněny fotky z herci Danteho a Nera v motion tracking vybavení, byl nový díl téměř jistý. Když se ale fanoušek na Twitteru na spekulace zeptal, Capcom pouze odpověděl, že nic takového nebylo oznámeno. Po období, kdy nic nebylo jasné, bylo Devil May Cry 5 konečně oznámeno na E3 v roce 2018. Jedním z cílů byl realističtější design, inspirací mu byl Re-Engine, který byl použit u remakeu Resident Evil 2. Hra obdržela pozitivní ohlasy od kritiků a již během prvních dvou týdnů prodala 2 miliony kopií. Celkem se číslo vyšplhalo až na 4 miliony. Devil May Cry 5 zároveň získalo ocenění za nejlepší akční hru roku 2019. Z remakey se nepřestalo a v roce 2020 přišel další, tentokrát Resident Evil 3. Hra byla značnou částí vytvořena souběžně s loňským Resident Evil 2 a fungovala na stejným engineu. Hratelnost se od posledního remakeu trochu lišila, byly pozměněny animace a rychlost pohybu, taktéž byla přidána možnost úhybu. Resident Evil 3 Remake dostal celkem pozitivní hodnocení, vyzdvižena byla ale hlavně atmosféra. Kritika se směřovala převážně na fakt, že se v remakeu nevyskytovaly některé mechaniky z originálu. I přesto se ale dostavil úspěch a necelé 4 miliony prodaných kopií. Součástí remakeu byla i další hra, Resident Evil Resistance. Jedná se o multiplayer, kde se čtyřčlenný tým hráčů postaví jednomu hráči, který ale dokáže vytvářet různé pasti, nepřátelé a jiná nebezpečí. Jako propadák hra sice nedopadla, skvělé ohlasy ale nesklidila. V souvislosti s pandemií koronaviru Capcom slíbil, že podpoří zdravotnictví a co nejvíce se tak pokusí zamezit šíření. V listopadu 2020 však společnost oznámila, že jejich servery byly napadeny ransomwarem, jinými slovy vyděračský program. Byly pomíchány soubory a ukraden až 1 terabyte citlivých korporačních dat. Hackři, kteří za útokem stáli, začali Capcom vydírat a vyhrožovat, že pokud jim nebude zaplaceno, informace vypustí do světa. Toho se Capcom nezalekl a odmítl. Data byla vypuštěna a spolu s nimi kontaktní informace tisíců zaměstnanců a některých partnerů Capcomu.
dokonce i informace o plánovaných hrách. Veřejnost byla ze strany Capcomu ujištěna, že nebyly odcizeny údaje ke kreditním kartám ani jiné finanční prostředky. Společnost se z útoku rychle vzpamatovala a v roce 2021 vyšel Monster Hunter Rise. Hra byla vydaná na Nintendo Switch. Windows verze se plánuje na rok 2022. Novinkou byl například nový zvířecí společník, Palamut, na kterém mohou hráči jezdit do boje. Rise se dočkal dobrých ohlasů od hráčů i kritiků a prodal přes 5 milionů kopií. Na začátku našeho dokumentu jsme zmínili vydání Resident Evil 8 Village a tím dnes i skončíme. Hru si budeme moct zahrát již 7. května. Využita bude stejně jako u Resident Evil 7 kamera z první osoby. Cílem bylo vytvořit ve hře rovnováhu mezi bojem, průzkumem a řešením hádánek. Village byl ve vývoji přibližně 3,5 roku. My se na ně těšíme a věříme, že dopadne skvěle. Blížíme se ke konci a před námi je jediná otázka. Je Capcom opravdu jedním z největších herních studií na světě? Rozhodně. Nemluvíme tedy o Capcomu jen z důvodu, že je máme rádi. Dokázali totiž něco, co se ve světě jen tak nevidí. Vytvořili několik skvělých herních sérií, nečekaných změn v herním průmyslu a taktéž dokázali zvednout popularitu své značky skrz filmové adaptace, které už dohromady přinesly víc než 25 miliard korun. A to se podle nás může brát jako úspěch. Taktéž věříme, že tohle není zdaleka konec.